3. června roku 2013 a před domem se dělá nová silnice. Chudenín, okres Klatovy. Mají v plánu silničáři dodělat to letos a bude to nová silnice v celé vesnici. Dnes je pondělí 3. června roku 2013 a před domem se dělá nová silnice. Je to projekt za účasti Evropské unie a silnice opravdu dosluhovala. Takže snad to tady teď bude vypadat lépe, chtěli by to dodělat ještě letos. Dnes je pondělí 1. července roku 2013 a tady to je keř růží, které jsem vypěstoval v Chudeníně, okres Klatovy. A tady to je zbytek zahrádky, kterou se tady snažím opečovávat. Nějaký rybíz, i hruška tam je, broskve se moc nevede, ale letos ty růže, to stojí za to.